naprosto neuvěřitelná věc, aspoň teda pro mě. Normální vědecká kresba, ale už to mi to tak hezký. Jo. Takže máme tu čest a to potěšení podívat se a potěšit se na tyhle krásné dětičky. Já myslím, že všichni jste poznali, co to je zač. Tady je spousta pivoněk, spousta hořců a také spousta výchovců. Jeden hezčí než druhý. A aby se nám to těšení a ta radost si dětiček ještě tak jako prožívá, poprosila bych tady pana profesora Karla Janečka, aby nám zahrál několik písniček na housle. A potom dělá eventuálně prostor paní Jarmilce Havlové, kdybyste měli nějaký dotaz,
naopak napsaný nějaký slovo, který znamená list, a jsou tam nějaké čísla a znamená to velikost, tak to si z toho snadno z toho textu vyrozumím, protože vlastně jsou tam popisy těch květin, je tam vždycky u toho, že samozřejmě i to je, jak to bylo popsané a tak. A potom vždycky literatuře prostě v cizím jazyce se snadno pak se jak zorientuje. Takže z toho důvodu je to v angličtině, no a jinak je to monografie, ale zároveň ty ikonografie, tak je tam všechno zobrazený a tudíž všechno také lidi můžou dobře orientovat, protože si to najdou podle obrázku. A stejně ono, mnoho lidí neumí hledat klíč, jako tady a s nás se zorientuje, že to tam normálně. Já jsem takový. Ale to ono, yeah.
takhle jako komentovala a v podstatě akorát u jednoho tvrdila, že jsem udělala moc velký kalich, ale já jsem neměla tu položku s tím velkým kalichem. Takže vidíte, není to vůbec jednoduchý, ale výsledek stojí za to, ty pro nás nepoznali. Jinak samozřejmě tady to, co vystavuju, tak jsou barevné obrázky udělané akvarelem a temperou. A to, co ale doplňujeme ty knihy, tak to jsou pérovky a ty pérovky těch je hodně, aby prostě tam všechny ty detaily byly. I třeba s průřezama květu a tak, takovou tu morfologii, takže třeba u těch hostů, když to skénovali, tak nám přičítali 700 položek a skénovaných, jo, takže fakticky, že je to docela jako takový obsažený. No a tam je připravujeme, jenomže taky roky přibývají, ono taková ta monografie se chystá řadu let, a než se to naskromáží, tak čas utíká, tak záleží, jak tomu se dožijeme. Co to bude? Že jsme se zabývali ještě taky výrobkama, a kromě toho jsme, a to tady není teda, tak jsme vydali knížku Primovín, a to jsme docela rádi udělali takovýhle, protože to bude takový spíš jako brožura, ale my jsme to rádi dotáhli do takovýhleho tvaru, a prostě čas a peníze. Třeba tady ty vývojky, to nám teda vydalo nakladatelství ve Spojených státech, a pro nás je to teda skoro bych vypadla zkrátila, ale že to je opravdu s nimi se dohodnout je docela jako platný výhod, jestli to není Američan, tak to opravdu není dobrý, no tak. A když jsme to vydali zase ve svém nákladu, to je docela problematický, to je vždycky jako dost takový naskromážný základ, jednoho známého dokonce Betlem, který si přivezl
ještě jsem ho neviděla, ale bude tady o Vánoci. Ne, to prýmá, že 30 stupňů a my tady volíme o Vánoci. Ne, zpátky! Ale ne, to je to zpátky, to je to, jak jsem už neprávně, tak už to začnou. Nějaká otázka, já bych tady bude pořád, takže... To je lepší nápad.